Srdce dharmy aneb návod k sobě. Tento text předcházel vzniku Maitreya Buddha sútry. Zákon pomíjivosti. Buddha Šákyamuni mi udělil milost tak, že mi prostě, jasně a srozumitelně vyložil zákon pomíjivosti všech smysly vnímatelných jevů bez rozdílu, včetně smyslů samotných, kdy pro každý takový jev platí tato primitivní matematická rovnice. V plus OT plus Z rovná se 0. Tedy vzniká, okamžik trvá, zaniká, výsledek je 0. Ta rovnice je tak prostá a obyčejná a možná právě proto tak opomíjená. Tato rovnice převedená do slov, což je jen jiný druh jazyka, jednoduše znamená, že pokud zde něco je, tak to zde ve skutečnosti již není. Jde tedy o, pokud je cokoliv podmíněno, což je vše, co má tvar, není to skutečné, je to tedy iluzorní, snové. Proto je tato rovnice vyjádřením prázdnoty. To je bezpodstatnosti všeho. Což znamená, že ačkoliv se nám může zdát, že se něčemu významnému věnujeme, něco významného děláme, někam jdeme prožít významný zážitek, něco zvláštního, někam významně směřujeme, má se to ve skutečnosti tak, že se to odehrává jen v naší subjektivní představě jako představa života od A jako startovní čáry zrození do Z jako cílové smrti, tak, jak o tom sníme v karmických souvislostech s ostatními, přitom ale paradoxně každý zvlášť, v představě, na které jsme se dohodli a se kterou jsme souhlasili. Právě ukončení tohoto spánku znamená ukončení utrpení, ve smyslu opakování tohoto sklonu snít, tohoto vzorce znovuzrození a následné znovu smrti, začátku příběhu a jeho nutného konce. Všimni si, že jakákoliv lidská aktivita neobsahuje jiné atributy, než jsou začátek a konec, kdy bytosti uniká, že zatímco se zabývá těmi začátky a konci, je stále zde. Prostá počátky a konce jen řeší, kdy toto řešení spočívá v přikládání důležitosti tomu, co důležité vůbec není, a držení se toho jako důležitého, zatímco jde o opakování těchto atributů jako programů. Odinstalování těchto programů znamená stav bez počátku a konce. To je bezhraničnost, to je prostý stav bez času, to je neomezení. Právě pro toto řečené Buddha Šákyamuni, zvaný Gautama, objasňuje, že tato takzvaná realita je naprosto totožná s realitou snovou. Proč? Protože mají obě naprosto stejné kvality, stejné atributy. Ať v této realitě, tak jako ve snu, prožiješ cokoliv, ať se zdá tak nebo onak, ve skutečnosti na tom nezáleží, protože vzhledem k rovnici vzniká, okamžik trvá, zaniká, rovná se 0, ať se to jeví jako něco významného, v okamžiku, kdy to chce bytost mentálně uchopit a podržet, to zde již reálně není. Ono zdání, že to zde reálně je snění, které je v subjektivitách, přítomno právě pro sklon realitu vnímat mentálně staticky, jako trvale pevnou a jako takovou i psychologicky uchopovat, držet, svírat, čímž bytost způsobuje sama sobě utrpení, nese si svůj kříž, právě proto, že sebe samu takto odsuzuje k tomu, že se marně pokouší uchopit to, co není ve skutečnosti možné trvale uchopit. Kdy tímto sklonem lpět na tom, co nelze trvale uchopit, sobě působí hlubokou bolest. Protože ať už se bytost pokouší uchopit a podržet cokoliv, není to v její moci. Tedy zřeknutí se tohoto světského sklonu je paradoxně získání moci duchovní. K této světské bolesti je dle míry tohoto sklonu k držení taková bytost víceméně arrogantní, to je ignoruje své utrpení. Od čehož se míra jeho utrpení odvíjí, ve kterém si musí zjistit víc toho něčeho, co jí bude bez tak posléze odňato, ač se situace má tak, že to něco nikdo ve skutečnosti ani nikdy neměl. Moudrost spočívá v neustálém rozjímání nad tímto tématem pomíjivosti, protože čím více je mu porozumělo, tím více je bytost probuzena, tím více nemusí to, o čem bytost dosud trpěla, že musí, aby. Kdo má kde jaký život?
Může ho někdo někomu ukázat na dlani své ruky? Ne. To jediné, co kdo má, dá-li se to tak vůbec nazvat, je zkušenost s neustálou změnou. Jak důležité je poslání té či oné bytosti z pohledu za 100 let. Co je to čas, když ne to, co člověku pořád uniká? A není čas jen představa, kterou si bytost přeje, aby mohla něco uchopit, aby mu mělo co unikat, aby mohl v tomto úniku od sebe samého usínat na tom, co je díky času tak důležité? Co kdyby se náhodou, zatímco se bytost takto dobrovolně rozhoduje spát, dověděla, že ať si na čas hraje nebo ne, ve skutečnosti se neustále nachází na věčnosti. A není tato věčnost ten Bůh, kterého se bytost ve skutečnosti bojí a proto se raději zabývá něčím menším, jakože tu raději ani není, aby tu nemusela čelit? Není ono bezčasí tím Bohem, ke kterému ve skutečnosti nelze nenáležet a ze kterého bytost naprosto dobrovolně uniká do představy narodím se, do představy života, abych se něčím zaměstnala, abych nemusela čelit skutečnosti? Není ta skutečnost natolik nezměrná, nekonečná a neuchopitelná, že se bytost raději narodí, rozehraje hru o zrození, aby se té nezměrnosti nemusela bát jako Boha? Svoboda neboli Bůh je dobrovolná. Zrovna tak jako utrpení neboli peklo. A to, co je pro někoho svoboda, může jiný nahlížet jako utrpení. Svoboda, tedy nebe, má různé úrovně, které se dají rozlišovat dle schopnosti té či které bytosti realitu mentálně neuchopovat, nebo na ní nelpět, nebo se jí nedržet. Tak je bytost volná od sebe, tedy kdo zvládl sebe, zvládl celý svět. Bytost je tak duchovně velká, jak velká je její schopnost nelpět na něčem jako na trvalém. To, co je pro nějakou bytost svoboda, Bůh, nebe, z toho mohou mít jiné bytosti proto, jak velké to je, strach, pro který malomyslní a unikají do opětovných znovuzrození, do představy života. Tato volba je na jednu stranu svobodná, ale proto, že je motivována strachem z velikosti Boha, o svobodu nejde. Tedy bytost, která opakuje své znovuzrození, tak činit musí a nesvobodně do té doby, než bude schopna přijmout velikost Boha. To je možné až tehdy, kdy bytost dospěje do stavu duchovní čistoty do takové míry, že přijme celé utrpení lidstva, čímž mu porozumí, kdy podmínkou je přijetí a teprve pak se dostaví porozumění. Naopak to nefunguje. Nelze porozumět a teprve pak přijmout, protože to je podmíněnost. Na takovou svobodu, která není kladenou podmínkou na sebe, ale možností, kterou lze dále niterně zkoumat a tak získávat vnitřní zkušenosti sebepoznání, si mají bytosti teprve zvyknout. A to lze jedině tak, že své zkoumání pro sebe pomalu dokáží ocenit jako nezbytnou součást duchovního vývoje bytostí, k čemuž je nezbytné zajímat se o svůj duchovní vývoj. Jedině tak je možné postupně dojít k tomu, že Bůh může být přijat i s jeho nezměrností, která se stává současně majetkem bytosti, která toto zrealizovala. Kdo se neučí svobodu přijímat, přeje si se trvat v dočasnosti, to je v omezení. Kdo se učí, stává se neomezeným, tak jako věčnost sama. Za omezenou představou života od A do Z stojí volba, tak to si to přeji. To je chtíč, který je závislý buď na nevědomosti, nevím, že je zde jiná možnost a tak opakuji, co již znám, nebo dobrovolnosti, vím, že je zde jiná možnost, nedokáží ale docenit, tedy ji odmítám. Což je ve výsledku to samé. Je to odpor, který je sebestředným vymezením, odstředivou silou vychylující se od středu, tedy opět paradox, kdy si bytost hraje na hledání toho, co ve skutečnosti odmítá, a je její přirozenou součástí, protože svůj střed každý neustále vlastní, jen ne vždy je s ním v souladu. Lze to připodobnit k hledání pravdy. Všichni si přejí pravdu nalézt, ne ale každý miluje upřímnost, tedy dobrovolný sklon k sebeklamu. Bytosti se ve svém spánku zabývají tím, aby v něm stihli vše. Naplnit, ač to není možné naplnit, uchopit, ač to není podržet. Že je ani nezajímá, kdo v této jejich subjektivní představě světa zemřel včera.
Individuální přání, chtíče, záměry, vize a sny, ať se jeví sebevíc ušlechtilé, jsou pro ní prvořadé a stojí nade všemi ostatními bytostmi, které jsou jen panáčky ve snu toho, kdo sní o tom, jaký chce mít sen. Jinými slovy, přání po této představě života je pro toho, kdo takové přání má, nadřazenější všemu ostatnímu, jak lidem, tak takzvaným věcem, které ani věcmi nejsou. Není to vůbec osobní, je to naprosto neosobní utrpení. A v tomto rozpoložení se bytosti setkávají a mají dojem, že se reálně potkávají. Přitom i když spolu komunikují, každý je zajatcem svých vlastních předpojatostí a rozpoložení. Tedy v případě takového společenského setkání se ve skutečnosti neodehrává to, o čem sní většina. Za těmi kulisami se děje něco jiného. Ať se každý namáhá vidět, co to je. Spící bytosti jsou k sobě samým tak bezohledné, že je pod tíhou světské smrti nezajímá dokonce ani absurdita jejich aktuálního počínání, ve kterém se věnují tomu, co si myslí, že drží a o co záhy přijdou. Dříve či později se budou věnovat rozvíjení své vlastní sebeúcty a důstojnosti. Toho, co ve skutečnosti hledají, ale zatím o tom nevědí, protože tyto stavy nedocenili. Až docení, mohou rozvíjet vzájemnou úctu všeobecně, tedy vyzařovat navenek to, jak jednají sami se sebou. Bytost skrze ostatní, ve kterých pozná sebe samu, chce vidět právě to, co je vznešené. A opravdu zde již rozumí tomu, že to, co si s ostatními vytvoří, v tom s nimi žije. Tedy nezáleží na hmotě, ale na vztazích. To je bohatství. Také platí, že čím víc se zajímám o všechny ostatní, tím víc jim rozumím. A pokud se takto namáhám, více jim rozumím, tím méně se pro něco zlobím, protože ono rozumění nahradí sklon ke zlobě. Kdy díky tomu bytost není otrokem takové zloby, ten mě ale naštval. Místo toho je viděno, on jedná takto, protože, a proč já bych se měl na něj zlobit. A takto nejsem díky své ochotě porozumět, omezen zlostným jednáním, které z této zloby vzniká, díky čemuž se skrze toto porozumění ve skutečnosti zajímám o sebe. Protože takto nacházím klid a mír, tedy kvality, které se bytost teprve učí ocenit. Obchodní přístup zanikne. Pro něj je toto naprosto nepřípustný paradox. Co dám, to skutečně získám. Je to mimosvětské chápání a přece to skromní lidé realizují. A výsledek? Nemají deprese. Bytosti, které tomuto nerozumí, nechápou, teprve se to naučí. Ať každý dělá, co dělá, zabývá se, čím se zabývá, nikdo si nikdy nezajistí trvalé tělo. Ani trvalé požitky tohoto těla. A přece své zrození může opakovat, ale se vším utrpením, které slast vždy střídá, tak jako den střídá noc. Tedy bytosti, které se považují za bytosti, opakovaně podstupují něco, co není uchopitelné, něco, co nikdo ničím, čím se ve stavu této trvalé prázdnoty takzvaně zabývá, trvale nezíská. Tato prázdnota sama o sobě platí pro každého bez rozdílu, ať už jde o bezdomovce nebo krále. Znamená neustálý stav trvalé chudoby. Vše ostatní je iluze a šílenství. Prázdnota, kterou mnozí nazývají šílenstvím, je něhou nám všem, protože její poznání přináší uklidnění. Ale tohoto klidu se, jak jsem již nastínil, bojí bytosti, pro které je až moc velký. Proto podmiňují sebe samé do nějakých aktivit, které ani aktivitami nejsou. Reálný stav a situace každého z nás je prázdnota ve věčnosti. Ne kruté, strastiplné představy o růstu nebo pádu, čertovské hrátky na zisk nebo ztrátu. To jsou jen fantazie, velmi bolestivé fantazie. To znamená, že každý je na tom neustále stejně, avšak ne každý je k sobě natolik milostivý, aby si to připustil. A tak nad sebou samým zvítězil ve smyslu, už na sebe nemusím tlačit, nemusím sobě ani nikomu jinému plnit nějaké představy, tak to na sebe nemusím klást podmínky, mohu sobě a tak přirozeně i k ostatním rozvíjet bezpodmínečnost. Kdo není milostivý k sobě, také si přirozeně nepřeje, aby si takovou milost k sobě ostatní dovolili.
neustále navrhuje tlak. Proč? Co kdyby mí blížní náhodou přijali Boha a já si pak neměl s kým hrát? Toho se děsí každá nezralá bytost, proto straší představou anarchie a zavádí pořádky, avšak ví, že není upřímná, protože je poháněna svým vlastním strachem, který není skutečným zájmem o ostatní, ale o sebe, jedině o sebe. Kdo rozvíjí nelpění, nemá žádný zájem na tom rozpoutávat anarchie. Proč? Takovým bytostem pomalu vyhasínají vášně, a ne, že je třeba se jich bát. My se od takových máme učit klidu a míru, tedy tomu, co tak zoufale potřebujeme. Ne každý o rovnici vzniká, okamžik trvá, zaniká, rovná se nula, ví. Například takový bezdomovec, na to může být ve smyslu dosaženého stavu vnitřní svobody lépe než král. Tedy pokud tomuto poznání lépe než král rozumí, ale také naopak. Král na tom může být díky svému vlastnímu porozumění, a tedy vědění, na základě poznání moudrosti lépe než bezdomovec. Probuzené bytosti se neodlišují v tom, jakou zde hrají roli, ale v tom, jak na tom jsou se svou důstojností. Odpovědnost. To také znamená, že to jediné, co lze skutečně vlastnit, je naše vlastní a individuální znalost tohoto zákona pomíjivosti. To je moudrost, kdy za ochotu namáhat se tomuto zákonu porozumět, nese každý jednotlivec sám za sebe obrovskou zodpovědnost. Což je paradox, kdy odpovědnost je lehká jako tíha. Protože pokud je bytost tohoto zákona neznalá nebo nedbalá, což spolupřirozeně souvisí, protože znalost nedovoluje nedbalost, dává v sobě vznikat subjektivním představám dobra a zla. To je rozděluje realitu, to je dualita. Avšak to, co je dobré pro jednu bytost, není dobré pro jinou, což znamená vnitřní stav soukromého náboženského vyznávání války, který je běžný každému světskému pohledu na svět. Pro tento stav vnitřního rozpoložení v každé jednotlivé bytosti dle přímé úrovně dosaženého poznání povstává představa vnitřního konfliktu, vnitřního pnutí, já proti světu, před kterým musím obstát, který si musím podmanit, nebo mě dostane svět, který si jistě myslí, že jsem úžasný, což musím podpořit, který si jistě myslí, že jsem ubohý, čemu se musím vyhnout, abych v očích svých, které jsou ve skutečnosti oči ostatních, obstál a neselhal. Čímž bytost sebe samu v tomto spánku karmicky odvíjí dle stavu vnějšího nepokojného světa tak, že tomu všemu slouží a dle toho si volí své role. A přitom všem se přesvědčuje, že jedná svobodně, nebo že vůbec má nějakou svobodnou volbu. Bytost tak následně dělí ostatní vnější bytosti na ty, kteří jsou se mnou, a na ty, kteří jsou proti mně. Čímž bytost tímto nastavením podmiňuje sebe samu, ač sní o představě, že ve světském slova smyslu pracuje na svém růstu. Ve svém vlastním rozdělení tak ve skutečnosti sebe samu donucuje k tomu, aby sloužila ve své náklonnosti těm, kteří jsou s ní, anebo ve svém odporu proti těm ostatním. Takto v sobě na základě všemožných předpojatostí bytost obecně dává vzniknout stavu vojenského rozpoložení, což je stav napětí standardní pro tzv. Malou nebo dětskou mysl, aniž by toto své soukromně utvářené prostředí ve svém zaujetí rozpoznávala jako své vlastní utrpení. Kdo u sebe prokoukne takové sklony, se věnuje tomu, co je přirozené nitru, tedy možnost stavu vnitřního klidu, nestrannosti, neuchylování se, který bez poznání prázdnoty prostě není možný. Právě proto Ježíš říká, kdybyste znali rozdíl mezi já chci a oběť, věděli byste všechno. Tím Kristus říká, že kdyby si člověk přiznal, že to, co chtěl, a ne, že za jeho situaci nese odpovědnost někdo jiný, nemusel by sloužit jako otrok divadlu, kterému slouží, protože kdo si to přizná, ukončí křivdu, nechce již nikoho zpětně obvinit, když už se mu nehodí, co se mu prvé hodilo. Tato upřímnost k sobě je sebeláskou. Je to právě sklon k dualitě, který by se měl chápat jako ďábel. A bytosti by se o něm měli učit víc než o čemkoliv jiném ve školách. Tato dualita je vnitřní rozpolceností, která přirozeně souvisí se sklonem k pýše a nadřazenosti nad ostatními, který podněcuje soutěživost
která je chápána jako něco zdravého, ač je to ve skutečnosti přirozeným odrazem vnitřního stavu frustrace a poníženosti. Toto rozdělování je ničivá síla temnoty, která zotročuje každého, kdo ji neprokoukl, kdo jí proto slouží a sebe otročí. Jinými slovy, kdyby zde byla vnitřní představa o nejsem dost dobrý, není zde ani představa frustrace, není zde ani sklon k aktivitě něco výjimečného dokázat, není zde ani vnější hra na jsem pyšný na to, co jsem dokázal a tak dále. S tímto ďáblem Ježíš i Buddha rozmlouvali. A tak všechny ostatní bytosti, kteří jej, ten stav rozpolcenosti, přesáhli rovností, takže pro ně přestal existovat. A oni na sebe přestali klást podmínky jsi špatný, tedy musíš být lepší, což je nekonečný sklon soutěži, který provází všechno lidské konání, od známek ve škole k tomu, co kdo dokázal, nebo v čem kdo jak selhal, samé strastí zatížené nesmysly. S ukončením tohoto na sebe kladeného tlaku bytost přechází ze stavu kladu na sebe podmínky do stavu nekladu na sebe žádné, což je bezpodmínečnost. Tu některé bytosti, které toto ještě neobsáhly, nazývají leností. Ale i je čeká probuzení. Taková bytost, která je schopna nabídnout bezpodmínečnost sobě, je schopna nabídnout ji také všem ostatním bytostem a ne jinak. Tím žehná ostatním, protože jim přináší možnost ukončení zrozování ve hmotě, kde vše drží pohromadě, ale jen dočasně, právě na základě utvářených podmínek. Toto je usmíření s Bohem jediným, kdy slovo jediný neznamená sklon ke strastiplné soutěži ve smyslu můj Bůh je víc než ostatní bozi, nejde o nějakou povýšenost, je to sjednocení duálního sklonu nahlížení reality do stavu jednotného, stavu stejnosti, vše si je rovno, realita je nerozdělena na jednotlivé bytosti, nemožnost rozporuplnosti, stav sounáležitosti. Jelikož tak je to ve skutečnosti neustále, ne ale každý tomu ve svém utrpení rozumí. Ve skutečnosti zde není nějaký jednotlivý příběh, který má zvláštní význam a smysl. Vše je jedním Bohem. Každá představa individuální bytosti ve stavu rozpoložení své vlastní subjektivity neustále nahlíží vše, co neustále pomíjí. V tomto pohledu není prostor pro jakýkoliv název pro tu či onu věc, je to bezpodstatné. A s tím i celý příběh o tom. Tedy se nedá říct, že je na tom někdo lépe nebo hůře, ať se to může dle aktuální pohodlnosti nebo strádání toho či onoho těla rozdílně jevit. Každý je na tom naprosto stejně, protože jak ona pohodlnost, tak ono strádání dříve či později pro tu či onu subjektivitu zaniknou a změní se v opačnou polaritu. Tedy vše, co je jakkoliv nahlíženo či registrováno, je v konečném důsledku vždy rovněž tak totožné, to znamená jedno. A nikdy to ani nebylo jinak. To jen pohled na to byl pokroucený. Vše, co se zdálo, že bylo někdy nějaké jiné, bylo skutečně jen zdání. Protože Ježíš byl člověk, který do doby setkání s jediným Bohem trpěl tak jako ostatní lidé, přirozeně, tak jako Buddha, naprosto přesně věděl, co objevil, jak zásadní a inteligentní tento sebespásný objev neustále dostupné svobody je a jak stírá všechno dosud subjektivně protrpěné. Ježíš, zrovna tak jako Buddha, trpěl do doby, než na své utrpení našel odpověď. A proto to, co objevil, přirozeně přál také všem ostatním bytostem, bez rozdílu, aby to samé osvobozující sjednocení, které zpřístupnil sobě, bylo zpřístupněno také všem ostatním. Ježíš, zrovna jako Buddha, znal sám sebe ve stavech předchozích tomuto poznání, proto také dobře věděl, s čím se u lidí setká, pokusí-li se jim navrhnout jejich vlastní svobodu. Buddha praví, že každá trpící bytost má mysl znečištěnou 3 jedy. Které to jsou? Nevědomost, chamtivost, nenávist. Pokud je porozuměno rovnici, vzniká, okamžik trvá, zaniká, rovná se 0. Vzniká další a tento zákon potvrzující rovnice rovnosti, kde je přítomno vědení, není přítomna nevědomost, tam převládne vědění a pokud v bytosti převládne vědění, v
bytosti nepovstane chamtivost, a pokud v bytosti nepovstane chamtivost, v bytosti nepovstane nenávist. To je nula, to je stav klidu, neboli Boha, neboli nirvána. Každá bytost se musí rozhodnout sama za sebe a pro sebe, jestli je dobré matematice rozumět a proč, jestli se jí žije lépe v nenávisti v srdci nebo s klidem jako sebeláskou, jestli je inteligentní zajímat se o tuto absolutní moudrost. Pokud se o sebe bytost nezajímá, sebeurčuje se do stavu těžkopádného subjektivního prožívání vojenského nastavení. Pokud se bytost zajímá, směřuje do stavu lehkosti a vzájemné sounáležitosti. Ježíš věděl, že člověk, který je sjednocen, který se nachází ve stavu rozpolcenosti, to je vnitřní stav války, ani nemůže odpovědět nějakými jinými atributy, než těmi, které odráží jeho vlastní vnitřní rozpoložení. Věděl, že to ani není osobní. Bytost prostě je, jaká aktuálně je. Ježíš věděl, že bude těmi, kterým přináší spásu, nahlížen skrze rámec, skrze jaký tyto bytosti nahlíží sebe sama. To je tím, co je běžnému člověku vlastní, to je neochotou k chápání, odmítnutím, zatracováním, pohrdáním a odporem, nebo opačným extrémem, to je vyznáváním, vzhlížením, modlářstvím, uctívačstvím, které je naprosto stejným extrémem, akorát v opačné polaritě. Stejným znečištěním mysli a nepochopením, za které nakonec bytost obviní toho, ke komu sama vzhlíží. Tedy vše, co je mimo vzájemnou úctu, to je rovnost, je mimo stav klidu, je k neprospěchu každého, kdo si sám se sebou takto zahrává. Jak ale někomu, kdo realitu nazírá skrze duální chápání já versus oni, vysvětlit, že Bůh je jenom jeden, tedy nerozdělen na dobro a zlo, čímž je dosaženo vnitřního klidu a míru tím, kdo dosáhl smíru s jediným Bohem? Jak vysvětlit běžnému člověku, že tento stav je možné prožít teprve tak, že se člověk nejprve rozhodne je prožít, čímž tu zkušenost získá, a teprve pak z ní může vycházet? Jak člověku vysvětlit, že tu zkušenost nemá možnost získat skrze zkušenost někoho jiného, ani skrze toho, kdo k ní inspiruje a na ní poukazuje? Jak člověku vysvětlit, že jí v tom ohledu nikdo nic nedluží, že je to ona sama, která toto poznání dluží sama sobě? Jak člověku vysvětlit, že to nelze vymyslet tak, že až toho člověka někdo přesvědčí, že to tak skutečně je, tak se proto možná rozhodne, jak se lidé někdy proto, aby nemuseli investovat svou námahu a opustit své pohodlí, nechávají rádi přesvědčovat. Jak vysvětlit člověku, že Ježíš tím, co říká, neříká, já jsem něco víc než obyčejný člověk. Že umyl nohy svým učedníkům právě proto, aby poukázal na jsme si rovni, což jim nebylo zřejmé, co jim teprve mělo dozrát. Jak člověku vysvětlit, že Ježíš tím říká, právě pro mou lidskou obyčejnost jsou vyšší stavy bytí, než je stav člověka, dostupné také vám. Jak běžnému člověku vysvětlit, že mu někdo přeje něco pro ně dosud nepředstavitelného, co si on sám dopřát zatím nedovede, a proto to automaticky bude chápat jako drzost, pýchu nebo snad rouhání, a že bez toho, aby mu člověku někdo něco přál, si člověk sám dopřát nedokáže, by zde pro člověka takové možnosti ve skutečnosti ani nebylo. Jak vysvětlit člověku, který je zvyklý žít ve stavu napětí a stresu, který toto napětí vnímá jako zábavu, bez které by se nudil, který si proto, o čem se domnívá, že je zábavné, přeje vést konflikty a války, vysvětlit, že bez jeho vnitřního utišení a uklidnění pro něj není možné to, co je možné pro Ježíše. Jak někomu vůbec kdy slovy sdělit, že čas neexistuje, že se nacházíme na věčnosti a nikdy tomu nebylo jinak, kdy pro zaujetí představami člověk uniká sám sobě. Jak člověku vysvětlit, že každá doba je ve své podstatě stejná, že to, co se mění, jsou jenom její kulisy. A přece se ti, kteří porozuměli, dělí s člověkem o to, s čím se ti, co porozuměli před ním, podělili s ním. Ježíš i historický Buddha vysvětlují, protože vědí, že mysl je jako zem, že semeno univerzálního hlání dříve či později
když ne nyní, tak v jiném zrození bytosti vzklíčí. Čas nehraje roli a co nedává smysl nyní, na to se bytost ve své krizi ráda rozpomene. Buddha i Ježíš vědí, že to, co je možné pro ně, je možné pro všechny ostatní. Odtud jistota a z ní milost všem, kdo o ní stojí. Žádná ze svatých bytostí nepohrdá člověkem. To jen člověk pohrdá sám sebou, ač to považuje za své nadání. Univerzální poznání přesahuje světskou současnost jedince, proto každý mudrc ví, že v jeho světské současnosti nebude nikdy zcela pochopen, tím se ale nezatěžuje a tam, kde vidí zem, zasadí semeno. Ti, kteří pochopí, kteří porozumí, se stanou naprosto přirozeně stejnými zemědělci a těm, kteří zatím dosud trpí, připraví cestu tak, jako byla předchozími probuzenými připravena jim. Se zákonem pomíjivosti všemi smysly vnímatelných jevů bez rozdílu automaticky matematicky souvisí rovnice znaku nejá. Respektive znak nejá zákon pomíjivosti doplňuje a potvrzuje. Proč? Pokud pro každý jev platí rovnice vzniká, okamžik trvá, zaniká, rovná se nula, platí rovněž tak pro představu já, která je dočasně složeným jevem z 5 smyslů plus myšlení, to je představa pociťování, rovná se představa osoby. To znamená, že to, co máme sklon považovat ve světském slova smyslu za bytost nebo osobu, zde ve skutečnosti rovněž tak není. Proč? Jde o karmický tok zkušeností, kdy ty sám člověče již nejsi tím, kým jsi byl před okamžikem, protože máš již jiné zkušenosti a jakýkoliv jiný návrh by byl sklonem tě omezit. Dále pak, stav tohoto těla je v procesu neustálé změny, je jiný než byl a současně zde žádné časové období není. Dále pak, ty člověče nejsi toto tělo. Tím, že člověk trpí sklonem uchopovat tělo jako sebe, trpí rovněž tak sklonem zasazovat toto já do souvislosti nějakého příběhu, takto sebe definovat, za toto sebe považovat a takto dle svého vlastního přístupu k sobě samému takové sklony vyjadřovat k ostatním navenek. Tedy každý se ke každému chová přesně tak, jak se chová k sobě samému dle toho, jaké úrovně vnitřní moudrosti došel. A není možné to jinak. Je to neosobní. Každá bytost může jedině to, čeho je schopna. Jakákoliv bytost v tvé subjektivitě člověče by se chovala a jednala, jak se chová, a jedná bez ohledu na to, zdali by si byl v její subjektivitě přítomen ty, nebo ne. Prostě by si nahradila to, co hledá tím, by jí bylo právě dostupné. Není v tom žádná romantika, žádné já, žádná výjimečnost. Je to ploché, bez zvláštnosti a důležitosti. Prázdné. Stejně tak by taková možná subjektivita milovala nebo nenáviděla zrovna toho, kdo by jí byl zrovna po ruce. Tedy světská představa lásky, která spadá do duálního názoru na povahu reality, ve skutečnosti ani není láskou, je to podmíněnost. Když se budeš chovat tak, jak se mi to líbí, mám tě rád, když ne, nenávidím tě. Nebo miluji tě právě proto, jaký jsi, což nemá s láskou jako takovou nic společného, protože miluji tě proto, co se mně líbí na tobě nezávisle. A každá taková podmíněnost je sebecízeň toho, kdo ji v takovém rozsahu hoví. To ale neznamená, že s dosaženým poznáním není OK být po boku někoho, s kým tu moudrost svobodně sdílíme. Jen si nelžeme. Skutečná láska je bezpodmínečná a svobodná. Tedy opět neuchopování, nelpění, ve smyslu na ničem netrvá. Tak je sama svobodná. Nic jiného láska není, protože kdo neosvobodí sebe do stavu volnosti bez podmínečnosti, to je ukončení kladení podmínek na sebe, nemůže toto nabídnout nikomu jinému. To je tak prosté. Vše ostatní je dle úrovně schopnosti porozumění omezení, dle kterého se odvíjí kvalita subjektivní reality té či oné bytosti. Pokud tedy projev já platí rovnice taková jako pro všechny ostatní jevy, znamená to rovnici, když se osoba dívá na židli nebo na jinou osobu, můžeme říct, že sen registruje sen, avšak ve skutečnosti zde není nikoho, kdo by co registroval, ani to, co by mohlo být registrováno, což je opět stav práty.
Platí, že dle toho, jak bytost uchopuje a omezuje sebe sama, tak uchopuje, omezuje a zneužívá i všechny ostatní, jak k sobě, tak navenek. A není to osobní. Je to neosobní, ta bytost ani nemůže jinak. Není proto možné ji označit za zlou, protože ona jedná z úrovně jí realizovaného poznání a nemá jinou možnost. A stejně tak naopak, to, jak se bytost osvobodí ze spánku samsáry, to je ze svých předpojatostí, automaticky a matematicky osvobozuje v její duchovní oblasti i všechny ostatní bytosti, kteří jsou s ní v těchto dočasných karmických vztazích, které se skrze zde uvedené poznání osvobozují do stavu prázdnoty. To je konec závislostí. Konec, který nezná ani počátek, ani konec, protože nestaví na dočasném sevření života od A do Z, když staví na trvalém uvolnění všech sevření, kdy tyto bytosti sobě již nenařizují ve smyslu musíš, kdy toto je samo svobodně přijato, proto, že bytost objeví, že to, co mentálně osvobodí, je svobodou, kterou poskytne sama sobě. Do doby absolutního probuzení bytosti trvá její rozpolcenost, dle toho, co je třeba ještě očistit a osvobodit. Vše je ve své podstatě podmíněno strachem z takzvané smrti. Kdy se bytost bojí o jediný život, kdy za tento život považuje dočasně složené já a naprosto ignoruje, že dočasně složený jev, který by bylo možné složit podobně jako stůl, je možné složit opakovaně. Protože pokud by to možné nebylo, nebylo by možné, aby zde bytost byla projevena a nebylo by možné ani to, aby bytost ve své předpojatosti o já mohla trpět tím, že se o toto dočasně složené já obává. To znamená, že takovou možnost opětovného skládání já je možné opakovat nekonečněkrát. Podobně zrovna tak jako bábovičku na pláži moře, kterou opětovně pohltí vlna. Ale bábovička přijde člověku, který hledá nějaký velký objev, moc prostá na to, aby si z tohoto příkladu odvodil vše ostatní. Přitom veškeré fungování světa je z takových maličkostí odvoditelné. Tedy od okamžiku představy důležitosti já se zdá, že tato představa směřuje ke stejně důležité představě obávané smrti, čímž v sobě bytost na základě takových představ vyvolává enormní utrpení, které se odráží do všech sfér subjektivního nahlížení a prohlížívání reality, čímž jsou všechny tyto sféry zasaženy a ovlivněny, tedy není možné hovořit o nějaké svobodě. Toto utrpení ve všech zasažených sférách zaniká s tím, jak je tomuto poznání porozumělo, s čím se přirozeně dostavuje také stav skutečné vnitřní svobody. Každá bytost ve své vlastní subjektivitě neustále a dokola opakuje a skládá to, co bylo v předchozí představě rozloženo. Aby bytost ukončila své trápení, je potřeba položit si otázku, proč opakovat složení já, po kterém přirozeně vždy následuje znovu stárnutí, znovu nemoc, znovu smrt, což je dobrovolné opakování strádání. Je to touha po představě uchopování, která pohání neustálý proud nových a nových zrodů, to je utrpení, které pro toho, kdo porozuměl tomuto snění, zanikne proto, že mu takový sklon již nepřijde inteligentní, podobně tak, jako bytost po předchozí zkušenosti již nekonzumuje jídlo, ze kterého je jí následně špatně. Stejně tak toto, bytostí v její subjektivitě vytvořené iluzorní já, má sklon vytvářet iluzorní mé, a i které rovněž tak platí rovnice vzniká, okamžik trvá, zaniká, rovná se nula. Bytost je mentálně uchopuje jako můj majetek, má rodina, moji přátelé, moji nepřátelé, můj úspěch, mé selhání a tak dále, na čemž rigidně lpí jako na svém příběhu forem, kterému přikládá patřičnou důležitost, který se však s ohledem na povahu reality, což je prázdnota, ve skutečnosti ani neděje. Vše přesně dle dualitně podmíněného strastiplného názoru toho, kdo ve své subjektivitě trpí představou, že něco drží, aniž by to bylo v prázdnotě reálně možné. Ve skutečnosti zde není přítomné nějaké já ani jakékoliv mé. Pokud bytost toto poznání obsáhne, zjistí, že ať si to ve své subjektivitě přeje, v nemožnosti této situace neexistuje možnost, aby udělala nějakou chybu, i kdyby se to přála sebe víc.
Tam, kde panuje zákon rovnice, vzniká, okamžik trvá, zaniká, rovná se nula. Není přítomnost chyby možná. V prázdnotě je nemožné chybu realizovat. Je možné o tom pouze snít. Takzvaná chyba má možnost existovat pouze, pokud je ukotvena do nějakého osobního příběhu, který sleduje nějaký cíl, například dokázat úspěšný život. Pokud zde ale takový cíl není přítomen, není zde ani přání být úspěšný. A tak ani není možné chybovat. A koho ve skutečnosti zajímá nějaká chyba, nějaké osobě v nějakém příběhu, pokud se to přímo karmicky nedotýká toho našeho? Tedy je chybou něco, co přímo náš příběh nějak neohrožuje? Samozřejmě, že ne. Pro světsky smýšlejícího člověka je chybou jedině to, o čem se domnívá, že ohrožuje jeho zájmy, kdy svůj pohled automaticky nadřadí nad zájmy ostatních. Tedy opět vnitřní stav války. A i kdyby se dali takové soukromé zájmy posvětit, je to, co někomu patří, trvalé natolik, aby se na tom dalo podepsat něčí chybou? Ne. Zákon pomíjivosti vše stírá do prázdnoty, kde chyba je nemožná, je subjektivní. Dále pak, pokud platí neexistence chyby, platí rovnice, není možná existence viny. A pokud není možná existence viny, není možná existence zločinu. Vše je jen fantazie v subjektivitách, na kterých by se měl shodnout celý svět. Bez této shody nebude dosaženo celosvětového míru, ani to není možné. Ale ať svět všerůzných subjektivit je tak jako mraky na nebi v bouřce běsní nebo ne, vše je neustále v naprosté rovnosti s Bohem, neboť vše je nirvána, ať si kdo chce v té či které subjektivitě namítá, představuje a sní, cokoliv se mu zachce. Vše je vždy takto absurdní a dobrovolné, až jde o krutý žert, který pácháme sami na sobě. Stejně tak pro snovou povahu jevů není v prázdnotě možné, aby se jev dotýkal jevu, zrovna tak jako pro reálnou neexistenci osob není možné, aby se jedna osoba dotýkala jiné. Právě z tohoto důvodu je početí Marie Panny neposkvrněným prvotním hříchem, kdy hřích na sobě člověk páchá tak, že nerozumí povaze reality, to je prázdnota, a proto považuje jevy za nečisté, kdy to, co bytost definuje jako čistotu nebo nečistotu, je vždy jen její subjektivní stav závislý na úrovni realizované moudrosti o absolutní povaze reality, to je prázdnotě, která ve skutečnosti znamená nemožnost rozdělení. To je nemožnost dotýkání se tam, kde nikdy ani nedošlo k rozdělení. A zrovna tak nemožnost doteku toho, co je ve své podstatě prázdné. Z toho vyplývá, že každé početí je bez poskvrny. Ne, ale každá bytost se za neposkvrněnou považuje. Ať v situaci, v jaké se všichni nacházíme, ani není možné, aby na nějaké bytosti nějaká skvrna ulpěla. Pro neznalost povahy reality, to je prázdnoty, definují bytosti sami sebe jako nečisté. A dle tohoto svého vnitřního nastavení v nich roste úroveň jejich vlastní neosobní vnější agresivity. Přesah duality tedy znamená, špína je čistá. I samo lpění je pouze představa subjektivní. Neexistuje. Všechno to jsou hry, které si bytost ve svých zvolených rolích ve své subjektivitě přála a přeje hrát, aby nakonec došla všepoznání, že vše si je rovno, vše je stejné, je to prašť jako uhoď, protože vše již v sobě obsahuje výchozí i konečný bod, kterým je nula. Když bytost zjistí, že nemůže získat nic, ani nic ztratit, automaticky dojde k opuštění strachu, k vnitřnímu kolapsu všech hodnot vášní a chtíčů, kdy tyto nahradí poznání o skutečné povaze reality, to je prázdnota, která je nalezeným klidem. Každá bytost je zde neustále sama na to, aby v neustálém proudu změn čelila sama sobě. V proudu jako aktivitě závislá na vášnivosti, závislé na dosažené úrovni vhledu do povahy skutečnosti, ke kterému se ona dobrovolně připojuje, který ona sama dobrovolně opouští, s ostatními subjektivitami spolu vytváří nebo spolu ničí, nebo trpí představou, že se dává na tu či onu stranu dle toho, jak podléhá sklonu nahlížet realitu duálně. A právě proto, že všechny subjektivity, které nahlížejí realitu duálně,
se nacházejí ve stavu vnitřního válečného rozpoložení, není ani pro jednou z nich možné, aby čímž se vycházejíc ze svých individuálních já a mé, nalezli konečné spočinutí v absolutním stavu klidu a míru. Pro stav válečného vnitřního konfliktu je to pro ně nemožné. Zákon pomíjivosti a znak nejá jsou ve své podstatě podrobnějším rozvedením 4 vznešených pravd, které vyhlásil Buddha Šákyamuni zvaný Gautama, které se mohou nedbalému pozorovateli jevit jako nic neříkající informace, ač jde o matici univerzálního zákona. To je informaci, která je odpovědí na fungování univerza, které každý neustále hledá, ale míjí. První vznešená pravda: existuje utrpení. Druhá vznešená pravda: toto utrpení má příčinu. Bytosti se pohybují v koloběhu života a smrti, samsára tam a zpět proto, že tvoří já a mé. Třetí vznešená pravda: utrpení je možné odstranit odstraněním jeho příčiny. Pokud bytosti přestanou tvořit já a mé, mohou ukončit své putování v koloběhu života a smrti samsára. Čtvrtá vznešená pravda: tou je 8dílná stezka vedoucí k poznání a zvládnutí tohoto přerodu bytosti, která se díky své vlastní vynaložené námaze porozumět tomuto zákonu rozhodne o tom, že sobě udělí milost.